Chtěl jsem vám ještě teď v zimě ukázat, jak to tady vypadá, když je zasněží. Letos toho sněhu moc nebylo, ale přece jenom, když nasněží, tak to tady má úplně jinou atmosféru. Tak se pojďte podívat. Tady ty stromy tady v létě už asi nebudou, takže i to je zajímavé se podívat, jak to tady bylo dřív. Tohle by měl být někdy rybníček. No a takhle ta naše zahrada vypadá. Chcete se podívat dozadu ještě? Tak jo, tak to obejdem celý do kolečka. Studna. Maliny. A dřevník. Dřevník, kde je teď víc borčusu než dřeva. A tohle jsou stromy, které rostly tam, kde bude ten rybníček. Tak ty jsou tady teď připravený na naporcování. Tady se dělá dříví vzadu, když je potřeba. Ještě možná tenhle pohled, ten je taky docela pěkný. Tak. Tady jsou popelnice, to všechno uvidíte v létě. Tohle to je jenom zimní ochutnávka, ať taky vidíte, jak to vypadá, když je tu bílo.